Dobrý den, vítám vás u prvního výukového videomodulu pod názvem Odborný výcvik. Dnes se budeme zabývat rávky kol. Na automobilech nejčastěji vidíme dva druhy kol, to znamená s litými disky a s plechovými disky. U plechových disků kol je značení poměrně lehce čitelné i bez sundání kola. Zde například vidíme 6J krát 15 H2 ET38, kde 6J znamená opět šířku rávku v palcích, 15 průměr rávku v palcích, H2 ochrana proti svlečení pneumatiky z obou stran a ET38 vzdálenost uchycení od středové osy rávku. Litá kola jsou nejčastěji značená zevnitř paprsků. Zde máme napsaný rozměr 7J krát 16 H2 ET46, kde 7J znamená šířka rávku, 16 je průměr rávku v palcích. H2 znamená ochrana proti svlečení gumy. A ET46 znamená vzdálenost uchycení rávku od středové osy disku. Dalšími důležitými rozměry u disku kola, ať už je hliníkový nebo plechový, jsou průměr středové díry a rozteč šroubů.